policie. Dobře, dobře. To myslím si, že všichni tady. Já přemýšlím, co bych si z těch prášků, co mám v tašce, jako antidepresiva, tak mohla ještě vás... střelit. Ne, vy, hlavně už si nic nestřílejte. Můžete mi říct, proč je v záchranářském autě kohout? To bude můj... Pochopila bych všechno, ale ne kohouta. To je můj terapeutický kohout. Asi mi vyletěl při té nehodě. Bože. Ještě bych měla najít žížalu, ale to už tady to asi... Žížalu. Já vám žížalu vykopu, počkejte. Ano, moje terapeutická žížala, to neznáte, když máte stresy, hlavně starý žížala. Tohle ještě, že jsem šel tady po ještě, že jsem šel tam po té straně, by mě jinak přejeli. Tak počkejte, dobre. Já dojdu pro já nějakou jsem to viděl, já jsem viděl, jak se rozjeli rychle a jak to tady nakouzilo. No já jsem viděl, jak letí rychle a už jsem na ně chtěl jako zakřičet, ať zpomalí a jenom vidím, jak to točí do zdi. A já mu dneska dávám přednášku o tom, že nemá jezdit jako hovado. Ale to vám zabije. Dobrý, já napíšu, že tady je Ukrajinice vrak. To není vrak, to je ještě provozoschopný, ale... To je sanitka, to zvládá. Prý vrak. Politická žížala je tady. Tak já si trošku hodím. S tím chladičem daleko nedojedu. Tady, prosím. Vezměte si to na sebe, když jste tady ještě. Ne, ne. Pani, vemte si tu vestu. Jak dlouho mi to trvalo? Vemte si tu vestu. Mě vypadám jak debil. Začno, tohle lepší není, tohle to není, debila být na živu, tohle než... není modní přehlídka, tady je úplně jedno, jak vypadá. Ale já prosím jsem psycholožka, já musím vypadat slušně. Trošku zvládne lepší, to kolegové teda. V klidu se žádce no, jenom. Morfín a epinefrin, nemáte to tam někdo ozený? Kristo, my nemáme vlajky. Aha. Máme. Jdeme na záchranku, prosím. Máme v autě, vole, ale to máme pro svůj potřebu. Já doběhnu pro lepší. Do nemocnice. Ježiš, pojďte, sedněte si, slečno. Morfín a epinefrin. Kolegyně, vy se tím tady bavte s tou a já se to... Do sebe. To taky. Do sebe, to tak... Povídejte. Pozdravujte vašeho pana kolegu, až přijde. Ty vole, ona se neptala nic jinýho. Ano, budu. Má jsem určitě tě taky pozdravat, že jo? To se mám bez pochyby. Ah, jo. A kde je s těma lékama, proboha, že to dřív zdechnu? Ne, hlavně to ne. Já už nebudu jezdit autem, normálně jsou vám psychické újmy. Aspoň se trošku napijte. Vy dojdete vám dávám. Děkuji. Dejte mi alkohol. Dávám. To není alkohol, to je voda. Máte ten epinefrin? Já jsem mu nemohl najít. Volně mi kolego. Ježiši Kriste. Zůstaňte tady, ne. Prosím vás, slečno. Nechovejte se jak ještěrka. Výdek. Já už nemůžu tady to prostě, co tady je furt dokola. Ježiš. Klidu, ježiš. Fakt, že v tom je to, co si myslím. Jo, je. By to bodlo. Jo, pecka. Jsme všichni svěží. Kam on čel, prosím tě, pro ty léky. No. Už se cítím líp, už je mi dobře. Co mám v tom baťohu? Tak já vám to ukážu. Tady mám terapeutické okouzlo číslo 1. Vynikající. Pak tu mám seškrabané zbytky z minulého pacienta. No taky super. Proč na terapii peří. Já mám toho kouta mi vraťte. Toho mi vraťte. Proč má sešnou u sebe vnitřnosti, bože? No tak seškrabovala jsem toho pacienta, co měla skákal z té budovy. Ježišmarja. A to říkala jsem, že bys mi to hodil. Jistě, všechno mám u sebe. Do gulášu, že? Co máte v tom batěhu, nemáte tam léky nebo něco? Mám tam jen antidepresiva, za to nemůžu, prostě ani z jiného nepotřebuji. Kam až běžel ten váš kolega? Já nevím, kam on běžel. Asi neznám.
Já si asi do té nemocnice dojdu sama, Zůstaňte tam, kde jste, nebo půjdete bohužel do pout. A já už je tady, už je tady. Nevidím. Co prosím, já nemůžu být v poutech. Krist. Ježiši Kriste, ježiši. Ale... Máš něco? Potřebuje morfín. Jo, přivedl jsem doktora. Přivedl si doktora. Ale mě to si nasáda, prosím vás, nebo nikam nevdíkejte. Pane doktore, morfín a epinefrin. Myslíte, může se to kombinovat s psychiatrickýma lékama? Takže jste v tomto stavu schopen řídit. Co to já jsem schopen v tomhle stavu všeho. Dobře. To není ale dobrý. To není vůbec to dobrý. To možná byste to měl tady za kolegu odřídit, nevypadá moc dobře. Tadyhle. Nevím, no. Můžou se kombinovat epinefrin a tamto s těma jejíma práškama, protože jo. Jestli ne, tak jsme je zabili. Ne. Já si myslím, že ne. Ona vydrží všechno. To se může, to se může. A to doufám, jak se mu policie skončil. Pojďte. Pojďte tady. A my u vás jíčku, kámo, protože ty jsi pro ně běžel. Ano, já to sledu na sebe, to vůbec nejavím. Pojďte radši dál. Máte nějaké nový masky k tomu? Nemáme právě, ne. Potřeba. Tak dobrá práce, kolego. A teď mi řekni jak. Kamenušky, papír, ne? Aha, no. Počkej, já to nevidím, ale. Různá kámen. Různých. Nalevo, dole. Jo, dobrá práce. Aha. Kam zase jde ona mají do nemocnice, boha jeho.